Dobrý den, dámy a pánové, fanoušci počítačových her a těch českých především. Dnešní video bude opravdu speciální. Navštívíme několik míst ze hry Kingdom Come Deliverance 2. Pojďme společně navštívit středověký svět této hry a porovnat skutečná místa s tím, jak jsou vyobrazená v nejnovějším hitu studia Warhorse. Tak pojďme na to. Putování zahájím v Malešově, přes hradiště Cimburg a mlýn Denemark se dostanu do Kutné Hory, která je nejdůležitějším a největším městem ve hře. Jak jsem již zmínil, cestou se na několika místech zastavíme a porovnáme jejich skutečný vzhled s tím, jak jsou vyobrazena ve hře Kingdom Come. Do Malešova jsem nedocválal na koni jako hlavní hrdina hry Jindřich, ale moderním železným ořem. Projdu městysem až ke staré tvrzi, kterou najdeme i ve hře. Nebudu vám samozřejmě říkat, jaké události přivedly Jindřicha na Malešovskou tvrz, to si musí každý takzvaně uhrát sám. Tvrz se do dnešních dnů zachovala ve značně jiné podobě, než jak vypadala na počátku 15. století, tedy v době její největší slávy. A ještě taková jedna malá perlička. Malešovská tvrz je oblíbeným výletním cílem studia Warhorse. Nedaleko od tvrze, v místech dnešní vodní nádrže Vrchlice, se roku 1424 odehrála bitva, při které Jan Žižka a jeho husité slavně zvítězili nad Pražany a jejich spojenci. A to mě přivádí k myšlence, jestli by se třetí díl Kingdom Come mohl odehrávat v období husitských válek. Co myslíte? Malešov a jeho tvrz mizí v dáli a já pokračuji pěknou středočeskou krajinou směrem na Kutnou Horu. Teď jsem potkal pána, který si vezl dřevo na dvoukoláku. Vypadalo přesně tak, jak vypadají lapkové ve hře, takže tímhle ho zdravím a trošku jste mě vyděsil. Takhle přesně vypadaly cesty ve středověku. Bahno, bahno, bahno. Přes pěkný klenbový kamenný most překračuji řeku Vrchlici a nořím se do údolí, ve kterém protéká. Hned za velkým rybníkem se nachází první z několika mlýnů, které můžeme v údolí řeky Vrchlice najít. Konkrétně tento se nazývá Šimákov a jak je vidět, tak okolní vegetace se do něho už s gustem zakousla. Teď se vydám z údolí doleva, mírně do kopce a navštívím hradiště Cimburg, které je ve hře možné také spatřit a navštívit. Cesta na hradiště je trošku dobrodružnější a asi jsem nezvolil úplně správnou pěšinu. Ve hře zde nalezneme ruiny hradu, které, jak připouštějí samotní autoři hry, zde ponechali i přes nedostatek historických důkazů jeho existence. Nyní rychle zpátky do údolí řeky Vrchlice. Nachází se tam totiž ještě jeden starý mlýn, který byl vybudován před rokem 1491 a později barokně přestavěn. Ten je také součástí kutnohorské mapy Kingdom Come 2. Tady v údolí si uvědomují, jak krásné herní prostředí nám tvůrci hry připravili. Byl to jeden z důvodů, proč jsem KCDčko 2 začal hrát. Jasně, je to pořád jenom počítačová hra, ale občas jsem se bezcílně potuloval a obdivoval scenérie, které mi hra přinesla. A co vlastně vás přimělo hru si zahrát? Přede mnou je další ze starých mlýnů, tentokrát Denemark. Možná si říkáte, že Denemark vám něco připomíná. Ano, máte pravdu. Denmark, Dánsko. Mlýn získal jméno podle dánských havířů, kteří těžili stříbro v nedaleké Štole. Mlýn není úplně dobře vidět, protože všude je soukromý pozemek a vstup zakázán, což samozřejmě respektuji tak aspoň takhle z dálky.
Tábor u cesty zatím hledat nebudu, snad to do Kuttenbergu zvládnu před setměním. Kutná Hora je již od roku 1995 zapsaná na seznamu světového kulturního dědictví UNESCO, a to i díky stavbě, kterou můžete vidět za mnou. Chrám svaté Barbory byl vybudován v letech 1388 až 1558 a symbolizoval moc a bohatství královského města. Kutná Hora je opravdu krásné a dobře zachované historické město. Lucemburkové, jmenovitě Karel IV. A jeho syn Václav IV. Rádi využívali velkého bohatství kutnohorských dolů ke spolufinancování gotických památek na území Českého království. Designéři z Warhorse vycházeli ze skutečné geografie moderního města, ale pro potřeby hry bylo rozvržení města upraveno. Vytvořili tak uvěřitelné středověké město, ve kterém se odehrává velká část důležitých událostí ve hře. Ještě vás zavedu na jedno zajímavé místo v Kutné Hoře, které se svým historickým významem vyrovná chrámu svaté Barbory. Nachází se hned vedle impozantního kostela svatého Jakuba. Vlašský dvůr, jinak též Kutnohorská mincovna, byl zeměpanský hrádek, jehož jádro tvořil palác a mincovna. Tady se od roku 1300 razily známé pražské groše. No a ty ve hře fungují jako platidlo. Mimochodem, Vlašský dvůr hraje důležitou roli v příběhu hry, no ale jakou, to vám neřeknu. A to by bylo vše k našemu putování po Kutnohorsku a jeho srovnání se světem Kingdom Come Deliverance 2. Musím přiznat, že se mi po této procházce začne stýskat po středověku. Možná bych měl zvážit přestěhování do hradu. Ale teď vážně, Team Warhorse odvedl skvělou práci a dokázal, jak bohatá, fascinující a inspirativní může být naše historie. Detaily, s jakými stvárnili vývojáři Kutnou Horu a její okolí, jsou opravdu obdivuhodné. Děkuji, že jste se dívali, a pokud jste se alespoň trošku bavili, tohle video splnilo účel na jedničku. A kdo ví, možná mě příště potkáte v nějakém dalším středověkém městě, nebo alespoň videu. Audentes fortuna juvat.